modrého zápasu, který je vypsán podle pravidel K1 ve váhové kategorii minus 73 kg a bude se boxovat na 3x2 minuty, nastoupí reprezentant Cháron MMA Plzeň. David Vávra! Naproti v ringu v červeném rohu je Plzeňák, reprezentant Jakša Jim Plzeň. Daniel Flajžan! Dámy a pánové, Jakša Jim Plzeň opět okupuje ring souboje titánů. Daniel Flajžan! Dámy a pánové, chci, abyste věděli, že partnerem tohoto zápasu je společnost Perfect Kámen. Uvidíme první K1 v dnešním gala večeru. Na 3x2 minuty váhová kategorie minus 73 kg. Před námi, dámy a pánové, je K1. David Vávra, modrý roh, červený roh, Daniel Flajžanc. První kolo. Pánové, vítězem tohoto zápasu se kopem na hlavu, tedy KO kopem na hlavu, stává borec v rohu červeném Daniel Flajžanc, Jakša Jim Plzeň, poráží KO Davida Vávru, reprezentanta Cháron MMA Plzeň. Partnerem tohoto zápasu je společnost Perfect Kámen, pan Martin Smolík. Dal cenu pro vítěze tohoto zápasu a tím je Daniel!